Zatěžkávací zkouškou prošla tělocvična základní školy v Rapotíně. Páteční dopoledne zde totiž strávili všichni předškoláci svazkové školy u Dolí Desné, kde pro ně pedagogové mateřské školy Skleněnka uspořádali sportovní den. Celkem 126 dětí zarputile soutěžilo ve sportovních disciplínách i v řešení logických úloh. Soutěži předškoláku zvítězila mateřská škola Beruška. Pochvala ovšem patří nejen vítězům, ale všem dětem a pedagogům za maximální nasazení při soutěžích. Za své úsilí všechny děti obdržely medaili i se sladkou odměnou. Pár sportovců jsme hned po jejich výkonu vyspovídali. Jaké disciplíny jste dnes absolvovali? Klouzali jsme se po klouzavce. Byl i meče a jak meče to udělávali po té deče. Klouzání na lavičce. Skákali do kruhu. Měli balonky v bosíku a my jsme je vosili. Dělali kotrmelce. Dělali jsme stopy. Házeli těma balonkama do těch šešků. Co se vám dnes nejvíc líbilo? Mně se nejvíc líbily stopy. Mně se líbilo klouzání na lavičce. Mně se hrozně líbilo, jak jsem šplhala a na té klouzačce po stopách. Mně se líbilo to jít pod tunelem. Mně se líbilo, jak jsme lezli po řebřinách. Mně se líbilo, jak jsme dělali kotrmelce. Jak jsme lezli do pytle. Když jsem jezdila na té klouzačce a přinažila ty vajíčka a dělala jsem kotouly. Dělat toho hada a ještě si houpat a skákat a klouzat. No a tady máme vítězné družstvo mateřské školy Beruška.